V mezipalubí Narvalu se Bak a Kerly přidali k dalším dvěma psům. Jeden byl veliký, sněhobílý chlapák ze Špicberků, kterého odvezl z rodiště kapitán berlibářské lodi, později si ho vzala geologická výprava do tundry. Byl jaksi zrádně přátelský, usmíval se druhému do očí, Zatímco uvažoval o nějaké poťouchlosti, jako například tehdy, když při prvním krmení Bakovi ukradl kus potravy. Když Bak vyskočil, aby ho strestal, hvízdla vzduchem žíla Francoázova byče a trefila nejprve provinilce, a Bak už mohl zachránit jen kost. Francoá se zachoval spravedlivě, řekl si, a míšenec si získával jeho úctu. Ten druhý pes se k nikomu neměl, ani od nikoho pozornost nepřijímal. Také se nepokoušel nováčky okrádat. Byl to smutný a mrzutý chlapík, a Kerl jasně ukázal, že si přeje jenom být ponechán na pokoji a potom už jen to, aby se stalo něco nepříjemného, kdyby na pokoji ponechán nebyl. Říkali mu David, a on pouze jedl a spal, nebo v některých chvílích zýval a vůbec nic ho nezajímalo. Ba ani tehdy ne, když narval proplouval průlivem Queen Charlotte a kolébal se a vzpínal a houpal jako posedlý. Když vzrůstalo vzrušení Baka a Kerly, napůl s divočelých strachem, David jen zdvihl hlavu, jako by ho nemile rušili, věnoval jim lhostejný pohled, zývl a spal dál. Dnem i nocí se loď otřásala neúnavným pulzováním lodního šroubu a třeba, že byly ty dny jeden jako druhý, Bakovi bylo zřejmé, že je počasí čím dál chladnější. Konečně jednoho rána lodní šroub stichl a narvalem proniklo obzduší vzruchu. Bak to cítil stejně jako druzí psi a věděl, že se blíží změna. François je zapěl na řemeny a vyvedl je na palubu. Při prvním kroku na studeném povrchu se bakový tlapky zabořili do čehosi bílého a kašovitého, velmi podobného blátu. Uskočil zpátky a otvrkl. Mnoho té bílé hmoty padalo ze vzduchu. Otřásl se, ale padalo to na něj stále dál. Zvědavě to nechal. Potom slízl špetku jazykem. Zapálilo to jako oheň, ale v příštím okamžiku to zmizelo. Baka to zmátlo. Zkusil to znovu, ale výsledek byl stejný. Přihlížející se bouřlivě rozesmáli a bak se zastyděl. Nevěda proč, neboť to byl první sníh v jeho životě. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.